Zdar lidi, vítejte u prvního videa na hru Pixel Warfare 3 a dneska to je jenom taková, no už se někdo připojil, to je dobré. Je to jenom taková hra na internetu, když se můžete kouknout, napíšu vám to v tom, to bude těsně, napíšu vám, jak se to jmenuje v popisku videa. A jinak, dneska už se tady skutečně připojilo, ale všichni byste se mohli připojit tady sem, teď opět sem, a dneska by to mělo být, dneska tady budu hodně dlouho a možná vybudou i lidi, už se tady připojují, to je dobře. Jinak, co chci říct, tak dneska budeme tady hrát s kamarádem, vám dám do popisku videa, jak se jmenuje. Dejte, teďka jsem minul. No, promiňte za lagy předem, ale já fakticky nevím, co to jsou za lagy, to je. To pak ho máme. Doufám, že mi dobře slyšíte, jinak si to nějak pak musím dát nahlas. A to pak bude nějak. No. Jinak, co k tomu říct? Promiňte, jsem nervózní, protože teďka natáčím první video, tohle fakticky nechápu, proč jsem tak nervózní. Au. Ten někdo zabil, OK. 1. Dobře, tak tohle nebylo povedený. Jinak dneska tady budeme trochu hrát, nebo chvíli tady budeme hrát. Budeme se snažit dávat killy, aspoň. Napíšu jsme pozdravte do videa. Jo, ahoj, no jasně. No. CZ, no, jasně, CZ, no. To CZ PSK, no, tak co? Kdybyste chtěli sem, tak to budeme rádi s kámošem. Co to? Ahoj. Jenom jsem SK, no, tak to můžu vyhodit. Ježišmě, už tady se připojujou i Turci, no tak to je výborný. No, tak to je jedno. Budu rád, že se sem připojíte, tak vám ještě ukážu youtubeři CZSK. Teďka tady budeme hrát chvilku, trochu zrychlím. No, teďka máme roky, takže dneska musíme dát aspoň maximálně 13. Na všechno je teď povolený, takže buďte bez obav. A já chci trojku byli. Ahoj. Je to sniper moc neumí. Fakt. Aha. To pak máte. No. Ne, fuj. Tak.
Měl jsem dal smajníka dolů, to je špatně. Aj. To není fér. Já půjdu... Ne. Půjdu k ním. To není fér, jakože tady... Au. Au. Tak to sniper. Wow. No. Co jsem mi napsal ještě? Dobře. Jinak promiňte znovu za ty lagy. Já s tím nic neovlivním. Internet prostě mi jede pomalu, to nemohu. Jinak to budeme asi točit s kamarádem za chvilku. Nebo ne za chvilku, ale až do té doby, až tady bude. Teď tohle sem. Jdu na jednoho. To bylo 3, ne 2. Či ano, 2. Teď zase 2 na jednoho. Jo, tak když to jde s bombama, teda s granátama, tak to je lepší. Tak. Ups, když jsem si vezmu to. Nahráváme 6 minut, to je dobrý. Zatím, to dobrý. Ahoj. No. Šel Pepíček do... Počkejte. Šel Pepíček do Zvěrinexu a koupil vidru. Potkal 2 policajty a ty mu řekli: Pepíčku, co to tady tak smrdí? A Pepíček řekl: vidra. Jo, vidva, jo, tak ještě to jsem tam trochu pokazil. Ne, tak ještě ne, tak to jsem pokazil, tak já to nevidím, no, tak vidím na to, ale... Já to taky nepochopil, ale radši se k tomu zasměl než nic. Au, to bylo zezadu, to bylo fakticky ubohé. To bylo opravdu ubohé. Tak ještě řekneme, aby se ještě představil, jmenuje se... No, takže se představuji se přes celý kanál, takže tohle je BigTeam.cz. Budeme natáčet asi tak jak budeme chtít, nevím, ale jsme 2. Jenže teďka natáčím jenom já, teďka zatím ještě nemám údaje na to, aby na to ještě neměl to. On ještě neuměl říct taky, jak jsem na začátku nechápal, aha. Au, tak ale kuš. Tohle není dobrý. No, jinak. Co to jmenuji? Jinak budu rád, že máte zhlédnutí, budu rád, že se zhlédnete to video. Omlouvám se za výslovnost, jsem nervózní. Jo, jsem nervózní, ne tak co? Tak ale kuš. No, ještě vám řeknu, natáčím zvuk přes telefon, třeba audio zvuk přes telefon a natáčím na počítači přes fax. Au. Jak se mi nedaří, a to je špatně, oni vedou, ježišmá, oni vedou, au. No konečně jsem ho zabil, no tak tohle trvalo. Napište do komentářů, co byste chtěli natáčet kromě Minecraftu a World of Tanks a League of Legends a takový, to nehraju, nebo hrál jsem, jenže bohužel mi to už nejde stáhnout. Jde mi to stáhnout, jenže teďka nemám čas, teď mám zkus takovej trochu. Au. Terka, to mi ty zapeklo zakážu. To není možné.
Ty vado. Ne, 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 ne. Jej. Ahoj. Kdo mě ho zastřelil, kdo mě ho vyžral. Teďka. Je. To krásný, to krásný. To krásný. Kde jste všichni, tak už je nás tadyky dost. Au. OK, tak tohle mě, tak to... Jako co to má být? Jedna... Tak, a dost. Teď. To asi nečekal. Tak chvilku počkám. Jinak jak běhám rychle, tak to je shiftem. Jo, takže... Se nebojte, že mám nějaký hacky nebo ne. Shiftem takhle běhám. Au, tak teďka jsem to chtěl převést, jak jsem to dělal. Ježišmarja. Takže takhle se chodí. Teďka jsem to napsal stavit videu. Stavit videu, takhle. No. Takže takhle se chodí. Ne, takhle. Takhle se chodí a takhle se běhá. Takže normální V, takhle shift. Já vím, že to znáte, ale pro někoho to je lepší. Je sniper. Jedna, teď. Au. No nic, asi to budu končit, protože to už nemá smysl tady být s těma hamounama. 12 minut, to je dost. Takže se loučím. Děkuju za zhlídnutí, za like, odběr a takový. A připojte se na ten room. Možná tady chvilku nebude, ale každou chvilku by tady mohl být i tady odpoledne. A večer tady nebudu, protože tady večer vždycky chrápou moje rodiče, takže bohužel. Takže si užijte si toto video, si užijte a like, nazdar.